Tu jsem se Švrik a dneska další video z dalšího Minecraftu, z dalšího Tycoonu a jsem tady dneska s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme Star Wars Tycoon, což je jedna věc, na kterou jsem se fakt jako docela dost těšil. Vypadá to na to, že nahoře máme tamhle Death Staru a pod tím my si budeme tamhle dělat asi nějakou prejže továrnu? Nevím na co, vypadá to asi na tyhle jako zbraně. Zatím, asi tak. Jakože munice, nějaká kuše. Asi dejme tomu nějaký grappling hook možná, nevím. Krumpáč. Krumpáč. A samozřejmě. Světelný meč. Ano, ano. To je logicky, jako to tam určitě bude, že jo. No a nicméně, o co jde? Tohle to si můžete krásně přečíst. Jde v podstatě o to, že jsme se jako tady prostě nevím, nějak vylodili a prostě, že první, kdo si postaví svůj vlastní továrnu na tyhle ty všechny věci, tak a půjde až nahoře a claimne si tu nějakou vesmírnou loď, tak ten vyhrál. To je to celkem reálně zorej, já jdu do Galaktického Impéria. Já jdu do toho a jo. Jo, ty musíš projít, počkej. Kámo, já tady mám svůj vlastní misi. No dobrý, já už to taky teda tím pádem jako chápu, asi co reálně mám dělat, takže nejen to, že musíte tam claimnout na závěr teda tu stíhačku nějakou vesmírnou, ještě tam každý má svoji vlastní misi. A koukám, že dokonce nějaký ty rebelové mi chtějí sebrat nějaký peníze, takže si mám dávat na to pozor. Nicméně já už jsem tam a jo, jdem teda lidi na to, tady dávám rovnou instantně, že first dropper, paráda. Prostě tak. Jinak kámo, hele, čum má to, počkej, já jdu k tobě. Jo, já to mám taky, já to mám taky. Traitor! Traitor! Ne! Jak to, že máš dvě? Počkej, proč máš dvě, jak jsi to sebral? Já jsem skákal furt na jednom místě na to pressure plateu, takže mi to furt dávalo. To je depend. Hej, ale můžeš mi říct, co mám to tady nad sebou? Co nad sebou? Vidíš to? Ty to nevidíš? Nevidím. Já tady furt nad sebou vidím, jako kdyby tam něco vybuchovalo. Aha. Prostě jak kdyby tam prostě vybuchovalo to totálně. No nicméně, já už tady teda mám prvního rebela, který mi to teda, no, chtěl ukrát peníze, super, ale koupil jsem si mezi tím teda druhý dropper. A kámo, já tady mám TIE Fightery, který jo, se mi... Jo, a proti mě jdou ti Stormtroopři. Oh, nice, ale tak to je takhle dobrý, jak to máš takhle jakoby udělaný, že proti mě jdou rebelové, který mi chtějí teda ukrát z prachy. A ty máš prostě ty Stormtroopery, to vypadá opravdu dobře, takhle. Jak koukám, že další je za 2500. Toto... Jo, to vypadá velmi dobře. Jeden Stormtrooper by bohužel vzal, no. Jo, já si dokonce můžu i Stormtroopera koupit, jakože Garda za 25 tisíc. 75, počkej, 25 nebo? 75 tisíc. Jako velmi zajímavé toto, jako co si budem. Přemýšlím o tím, že možná později si asi koupím teda ty volsy, protože... Mohlo to bude celkem za chviličku možná otravný, když ty rebelové furt neustále po nás půjdou, že jo? Právě. Třeba jako teď, že jo? To jsem možná Martinovi říkat neměl, že jo? Já to viděl, já je viděl. Ty tam máš rovnou dva takhle, jo? Tak nice. To máš i ty, ne? Mně se spavnul až po chvilce. A hlavně mě se spavnuje jeden vždycky v té vodě. Takže mám jo, času. Jo, aha. Mám času vždycky dost. A kupu červený lightsaber, kámo. Já kupu zelený lightsaber. Já mám Kylo Renův, ten červený. Já mám Wookieho crossbow. Co? Ne, já mám zelený. Aha, okej. Okay. To je prostě cool. Jo, já mám taky Wookie crossbow za 25 táců potom. Následně teda, jakože můžu koupit. 25 táců, děláš si srandu. Kolik máš ty? No jako 25 táců taky, no. Jo takhle, já jsem si právě říkal, že máš možná nějaký, jako, nějaký jinak to máš. A jako, zatím dobrý. Death Chamber, co to je? Oh, tam se asi spavneme, když umřem, předpokládám. Jo, tam se spavne, když umřeme, no. Pane Soldiere, kam to jdete? Je tady krásný sny, budete. Dobrej pane. Point. Prostě musím říct, že se mi celkem líbí jako takhle ty zbraně a takhle Riot Control Button. Zatím to vypadá takhle cool. Já zatím teda budu šetřit prachy, protože já chci... Já už taky. Právě jako... Takže jsem si udělal aspoň dveře, aby mi nešli přímo potom. Jasně no. Já právě to takhle radši tady budu jako hlídat, radši já si dám jako majzla radši a...
budu radši šetřit ty prachy, no, protože to chci mít rychlej, jak Marty. Of course. Ano. Taková ta klasika. Že by tam taky jdou, co? No jo, no jo, no jo. Mě by zajímalo, co se stane, když zabiju já tebe. Proč? Pojď sem, ty traitre. Musíme se zapít navzájem. Kurňa, ne! Mě nevezmete prachy, mě nevezmete peníze. Jeden. Vy jste zastavili. WTF? To trošku nechápu, proč se zastavili. Jo, to se stalo i u mě, no. Jsem doma tady stál a nešli po mě. Celkem zajímavý. Ale hej, kámo, už skoro 25 tam je, takže prostě honem. Hoď mi tam ty peníze, ať můžu koupit ten upgrade. Protože mi přijde, že fakt ty peníze moc zatím teda jako rychle moc neběžej teda jako. Ale nejedou, no. Hele, už mám Vuki crossbow. Za 25 tisíc můžu dát conveyor speed upgrade. Za 50 tisíc je potom dropper speed upgrade a už... Ne, ještě si nemůžu dát druhý patro. No hele, ještě tak já vezmu peníze. Už tady mám 5 táců, takže teďko ty peníze jedou trošku rychleji. Díky bohu za to. Volsy. I dveře jsem si koupil. Teď nevím, kam oni otvírají ty dveře nebo ne. Kláně si ty rebelové, teďko otevřu ty dveře. Neotevřou! Parádička, aha, počkej, ale tak když jim otevřeš, tak seš potom v řiti. Pojď, pojď. Ještě, dobrý, mám je. Tak co se zavřem? Easy. Easy business. No ano. Martě, když taky koukám, že máš peníze na to, takže paráda. Jo, já už jsem taky koupil. Já jsem si dal teďko ten speed upgrade, aby to teda jelo rychleji, díky bohu za to. Ti to jde nějak hodně rychle. No, jako taky si říkám. Nevím, čím to je. Jestli... No, nevím, to nebude tím, že mám tu temnou sílu tam. Těžko. Já už mám to, já už mám... vršek. Takže za chviličku koupím rychle instantně teda schody nahoru. A jdu nahoru. Your kills? Jo, za killy dostanu víc peněz teďko, mi to napsalo. Tož to je paráda. Je, hele, soldier, tak to rovnou vyzkoušíme. Tak schválně. Dobrý, jeden kill. A... Ale mám 6600, jo. Ale jenom 200 jsem dostal. To zase není tolik. Bych čekal teda víc, teda jako, ne že ne. Svině jedna. Co pak ukradli ti peníze? No mě ukradli. Oh. No mě, u mě se doma otevřeli dveře. Aha, tož to já jsem tě neotevřel, ale... Ne, ty jsi mi je neotevřel, oni si otevřeli dveře. Zmrtci. No přišli, dobrý den, dejte mi peníze. No a já už si asi půjdu dát tady asi nahoře ten rocket launcher, kámo. Rocket launcher? No, já mám nahoře, mám normálně, že můžu koupit, že raketomet. Fakže jo? Wow, a to vypadá docela hustě teda, musím říct. Říká, že se nemůžete vzít do ruky aspoň. Co? Co se stalo? Kámo, o tebe už útočili nebo ne? Na mě útočili. Aha, no tak mi asi sebrali prachy, no, zmetci. Já jsem o ničem třeba nevěděl, že už tam jsou dole, no, nevadí. Ale raketomet, kámo, vydělává celkem dost. Co, podle mě takový... Joka, aha, 3000. Jo, kámo, 3000 vydělává. Wow. To je docela dost velká pálka teda. Takže za 50 tisíc instantně kupuju asi speed upgrade. Dropper speed upgrade to koupím, to bude lepší. A potom ten speed upgrade je na tohleto, takže... Jo, parádička, teďko už to pojede hezky. Wow, ale fakt teďko, že peníze letí dost dobře. Je, rebel, kurňa, aha, otevře si dveře nebo... Víš, jak oni si otevřeli dveře předtím i u tebe? No, pressure plate tam. No právě, teď mi to taky napadlo. To jsou zmetci. A Stormtrooper se zastavil. Tak víš co, oni jako jakou mají mušku, tak jako logicky. Oni s tím mušky, už se to převedlo i na tohle. No, no. Bohužel jako, no. Stává se. Já teďko šetřím ani nevím kolik. 150? OK, 150 tisíc a budu mít droida. Pre nějakýho, tak doufám, že to bude stát za to. Já ještě jedu dole ty upgrady, no. Jo.
No, já už mám všechny, díky bohu za to. A přicházejí kamarádi, tak pojďte hezky. Já jim doufám, že dostanu víc peněz, aspoň za ty vaše kily. Mně teda přijde, že furt dostávám ty 200, což je docela dost na prd. No a jdem nahoru. Tak schválně, jak ten robot bude vypadat. Já typuju, že to bude R2. No jo, je to... už padá. Kámo, je... cože? Víte, R2... Nebo počkej, to by začala teď padat R2 teprve? Jo. Já, mě už R2 tady padá od začátku. Ty máš dole? No. Počkej, dečko, neboj se, já se jdu fakt jenom kouknout, protože já mám R2 nahoře, víš? Koukni. A jo. Lol. Já ho mám nahoře právě, takže je možný, že ti budeš dostávat nahoře jako nějaký věci, které jsou zase jako pro mě, víš co? To je taky možný. Kdy jako celkem zvláštní, že to tak dostáváme jako v obráceně. Kolik by stojí to další? 500 tisíc, jo kámo, 500 tisíc je zelený lightsaber. Já mám blue lightsaber za 500 a už běží. A já to nestíhám. Ajaj. No a to nestih, dobrý no. Já si teda jako furt nechávám zavřeno a jako jak kdy mi to otevřou ty dveře. No oni mi to vždycky otevřou. Aha. Tak to je pak na prd. To je docela dost na prd. Já otevřu, vezmu si ty upper walls, ty horní, a to kámo za 500 tisíc potom je tam jsou další schodiště, ježišmarja. To je pěkně na prd, no. Hele, nebo, no, toho tupra zatím kupovat nebudu. A já už to opět tady vidím, že jako to většinou teda bejvá, tak hned tak, a jak to dotočíme, tak Martin tam začne instantně totálně spamovat ty týpky, co si tam můžete, ty gardy. Tak Martin to tam instantně bude spamovat, prostě a že se ten server zase začne lagovat, úplně to vidí. Kurňa, kurňa, otevírej si dveře! Pomoc, vypadni. Dobrý. Ještě druhej. My úplně instantně tam úplně běželi, jak jsem si říkal, hej, co se sakra jako děje. A dobrý. Tak dobrý, naštěstí jsem je zabil. A už můžu zase kempit hezky tady na tom. Tam taky koukám na Martina, taky tam hezky kempí jenom na tom, protože takový to, když vyděláváte jen ty peníze, tak musíte prostě čekat, no. Nic jiného vám nezbývá. Asi tak. Ale díky bohu za to aspoň, že ty peníze teď už jedou celkem rychle, takže jo, 500 tisíc, pojďte ke mně a už běžím nahoru rychle. Ty to nemáš. Počkej, cože? Já jsem čuměl na sebe do hajzlu. No teda na sebe, na tebe jsem čuměl do háje. Sakra za milion. Tak to je stejně takový naprd teda, co si budem. Electric baton, takže to, co máme v ruce, tak vlastně my budeme vlastně vyrábět. Hele, kámo, on si otevřel dveře a já mu zavřel. Jaký to? Hold up, nikam kámo nepůjdeš. Teď se tady dokonce zastavil. To bylo velmi dobré. Bože. No ano, kvalitka. Jak to, že máš 370 tisíc, jako, co si, jak si to přes... Jo, dobrý, ty jsi vlastně ještě neměl tohoto koupený, tak to dobrý, tak to se na tom možná líbí, doufejme teda v to aspoň. Doufej, no. Doufám, milion už teďko, tyjo, ale jo, teďko fakt to jde ještě rychleji zase. Najednou 600 táců. Stojíš na tom teďko, jo? Teď na tom stojím. Jo, takže jo, se na to líbí. Ne, já jsem právě předtím měl tamto, no, i když teda za 500 tisíc potom teda to schodiště, no to bude pěkná palka, no. Jinak počkej, to by se teďko otevřeli nebo zavřeli dveře? Teď jsem si je zavřel, protože oni mi je nechali otevřený, hovada. Já jsem si právě říkal, jako, co se sakra tam zase děje, že tam má Martin nějakýho ducha nebo co? No, OK, takže já jdu teda koupit teda zelený světelný meč, nebo teda světelný meč, ten už máme. Electric button. A mám zase víc peněz za killy. Ne, co vy tady zmeci? Super, takže my sebrali peníze. Krása, díky. Děkuji velmi převelice. Aspoň už znáš ten pocit. No. To je velmi úžasné. Ale peníze teda lítají teda jako hovado. Čím na to, já mám během... Jeden míč za to, za upgrade, pěkný. Koukám. Takže já si ho jdu dát. To je fakt super teďko, že jako na to máte teďko ty peníze. Já si jdu koupit schody. Schody. OK. Potom je za 5 milionů upgrade conveyor speed a za 2,5 milionů... Počkej, ukaž se nahoře. Co tam máš? Aha.
Co? 10 a 25. 25 za Starship, za Spaceship. No, klasika, no. Jinak, ty bys tam měl mít... Vůbec nevím, co to tam teda reálně máš za loď. Ale já bych tam měl mít Tie Fighter. Oh. Takže jsem na to celkem zvědavej, teda, co tam teda bude, no. Ne, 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 padej, padej, už tam zase padej, máme, no, kukám. Padej, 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 dobrý. Ještě, easy. Ještě, super, mám to taky. Seberu peníze škoda. A jdu nahoru, jak jakože škoda? Jdu nahoru, koupím teda ten upgrade na dropper speed, jo, ať to teda dropuje daleko víc. A možná potom za těch pět, no počkej, za ty stéry. O, já je zatím ještě kupovat nebudu, protože tam máte potom upgrade, no, ten dropper za 10 míčů, jo. No právě. Nebo ty si ho kupuješ? Ne, nekupuju. Ne? Já páječko přemýšlím nad tím, jestli si nemám možná ušetřit ten 10 míčů. A nejít tam rovnou. No máš 10,5 míč, že bych si ušetřil. Ale spíš asi ne, oni ty peníze jdou celkem pomalu. Sakra, už jsou tady zase. Rebelové podělaný. Počkej, jeden běží teda docela rychle, a on běží ale úplně kam jinam, tak to je taky celkem zajímavý. Rebel úplně taky mimo. Co děláte, pane? Já mám jenom jednoho Stormtroopera. O cože bude někde za tebou, za budovou? Na 100%, hele, dej si radši pozor. No ti pak ty peníze sebere, ani nevíš jako, jak jsi o to přišel. To už se mi taky stalo. Takže, OK. Já koupím tady ten upgrade speed, boom, a rovnou koupím i ty stéry. A je to teda za 10 milionů, že galaktické kredity budeme kupovat. Takže to bude celkem cool. Takže už jen já počkám. Já mám, ho. Jo, galaktické kredity, no. Ty už jsi si koupil? Ne. Fuh, to jsi říkal, co? Všichni jsi na to vzal tolik peněz. Jo, ale jo, ty peníze už fakt jdou. 5 milionů mám. Ne! Opovaž se! Opovaž se! Tebe tady nechcem. Ani tebe. Dobrý. Fuh. Akorát mě se nikdy nepíše, že bych dostával více prachu za kily. Hele, mně se to vždycky hodí, když udělám ty upgradey. Jo, aha, až tady jsem si toho všiml, že by to tady psalo. Nevadí. Ale, jo, jako... Nevím, nepřijde mi, že bych dával jako nějaký extra velký, jako díky tomu peníze, víc, že bych za to získal nějaký extra velký prachy. Což je škoda, no, ale tak... To se dá dělat. Takže, hele, 9 milionů 800. Mám 10 mega, jdu tam instantně dát. A budu mít teda ty galaktické kredity a uvidíme, jak budou vůbec reálně vypadat, hele, ukáž. No more droppers to buy. Aha, kámo, tak to je ta munice, jak jsem říkal na začátku. To je jako celkem zajímavý. A jinak pro info, to jak jsem ti říkal, že tam neustále něco vybuchuje, tak to je ta moje loď, jo. Jo, a mě někdo sebral peníze, teďko právě, takže paráda. Byl jsem skonfiskován. Já jsem chtěl zabít Stormtrooper. Tak to je dobrá sra... Co? Mně se teď sekl server. Aha. A díky tomu mi prošli. Aha. No, mě sebrali peníze, víš. Refund. Mně sebrali peníze, takže... Jako já už je tam zabíjel, skoro jsem je měl a oni prošli jenom díky tomu, že se mi to seklo. Taky dobrý. Tak to je docela naprd, no. Jinak hej, to vybuchování fakt u té lodi, to je moje loď, to jak to vybuchuje tam nahoře. Aha, dobrý no. Takže jestli mi bude vybuchovat loď při tom, co já poletím nahoru, tak to bude fakt sranda jako. Ty letíš nahoru? Za chvilku, protože už mám skoro 25. Teď už mám 20 vlastně. Takže za to celkem zvědavý, hele, jak to dopadne. Jinak řekni mi, jaká je, Martine, tvoje mise? Vyletět nahoru a počkat 10 sekund, než to odbouchne. 10 sekund, než to odbouchne? Než to vybouchne. Aha. Jo, ty to máš zničit tam nahoře. Ano. No, já mám za úkol to, že mám vyletět nahoru a zničit tvoji základnu. Jak, moji základnu? No, rebelskou základnu mám zničit. Takže...
No, já mám odbouchnout v starou. Kámo, kámo, čum, čum, čum. Já mám TIE Fighter. Ale já neumím s tím lítat. Kámo, co to je? Já potřebuji doletět nahoru, jako to je trošku problém, víš? Protože nevím, jak se mám tam dostat. Kurňa, nic nevidím přesto, já jsem musel dát FOVčko na Quake Pro, abych něco viděl. Kurňa, co to je? Okay. Jak ses tam dostal? Jak si srandu? Počkej, ale jak to mám zničit? Jak ses tam dostal? Jaká, já to nedokážu vůbec ovládat. Ja, jo, já už to mám, kde se do toho dostává. To si děláš srandu. Kámo, já tady třeba ten TIE Fighter už nemám. Když jsem umřel. Já jdu nahoru za tebou. Co to je? A co se stalo? Co? Co se stalo? Klikl jsem na počítač a odba... Dobře, takže Martina to leftlo. Mě to crashnulo od Minecraft. Mě crashlo celý Minecraft. Jako já mám takový dům, že Martin jako vyhrál díky tomu, že prostě to tady evidentně zničil, jenže problém je, že tady fakt jsou počítače. A já jako nevím... Zničil jako... jsem to, vážně se to odpálilo? Jako v fózovkách, protože já jsem slyšel nějaký bouchnutí, víš. Ale nepřijde mi, že by to bylo nějaký odbouchnutí. Tady si můžete kupovat nějaký blbosti, protože tady máte... nějaký prostě počítače. Ale... Počkej, já to jenom zkusím na to. Mně přijde, že jsme to nějak googli, no, tím jak Martinovi to crashlo. Počkej, já to zkusím nadloudit. Možná, že s tou lodí tam musím doletět? Aha, tak... ty jsi tam musel doletět a já jsem to zapnul za tebe. To je sranda. Já jsem to zničil. Rebelové vyhráli, congratulations, jo! A to se ani nebylo online! Ale problém, jo, Martina to nechce ani to připojit, koukám. Byli jako jste připojený z jiný lokace, jo, jsem tady, a! Jako problém je to, že já když si dám igi... What the fuck? Počkej, co? Kamo... trošku nechápu, no. Počkej, ty jsi vyhrál, ale odpálil jsi z vlastní loď. Ano. Co to je? Ale přičemž to... co to je? Jo, já vím, proč jsem vyhrál já. Protože jsem to tam dal já, že jo, já jsem to zničil. Jo, takže tím, že jsi vlastně odpálil svoji vlastní loď jako Galaktický Imperium, jsi vyhrál. Ano. Jako s tím, jak podělali ten, no, jak podělali celkový lore Star Warsu, bych se nedíval, kdyby to fakt byla pravda. A teď jenom prostě jenom v pozadí ten týpek, co prostě dělá ty Star Warsy, ty nový, já nevím, jaký kdo to režíroval. Píšu si poznámky. Ne, lidi, reálně... Vtf, co zase tady vybuchlo? Jo, už ti sebrali peníze. Reálně... trošku nechápu, jak to tady bylo teda pořešený, ale okej, no. To bude všechno z toho Star Wars Tycoonu, doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte like a my se uvidíme někdy příště. Snad už doufám u nějakého dobrýho Tycoonu, který bude v pohodě. Tak jo, mějte se, čus. Ahoj.